Ahoj, já jsem Jáček a vítám vás u dalšího Let's Play z Warface. Minulý díl z Warface byl trošku netradiční, bylo to spíš takovej gameplay, kde jsem společně s Kovíkem a ještě s mým kamarádem hráli Anubis. A dopadlo to tak, jak to dopadlo, když tak se podívejte, bohužel jsme to teda nedělali, skončili jsme těsně před koncem, což je škoda. Ale dneska si dáme teda normální let's play, bude trošku kratší, protože dnešní let's play jsem začal hlavně z jednoho důvodu, a to, že vám potřebuji něco říct ohledně o tom, že už teďkon, když jsou ty prázdniny, teďkon já mám, nevím jak to máte kdo, jak to kdo máte, já mám celý týden, jo, plus víkendama, ale chápu, že vím, že někdo jde v pondělí, v úterý a tak, ale na tyhle prázdniny chci naplánovat ten sraz, kdy tak nějak společně zahrajeme a dneska vám o tom chci něco povědět, takže dneska si dáme klasický, jenom Team Deathmatch, já se tady ještě kouknu, co tady mám za zbraně, jo, mám tam tady tu danou, takže tu si tam asi nechám, a nebo není tady ta lepší. Tady ta střílí rychlejš. Tady to má zase větší damage. Já si tam nechám tamtu. A půjdeme. Takže Team Deathmatch za Riflemana a uvidíme, kam nás to napojí. Jo, já si tam dám akorát ještě takhle tady, dokud mám čas. Nebo jo, ne, dobrý, byl to je palec. Tak. Jo, dobrý. Tak, a ano, máme tady, to je tu mapu s autobusem, tu mám rád. Tak, to je dobrý, ale já teda o tom tak nějak chci promluvit, chci říct, jak to tak nějak bude vypadat. Když tady o tom mluvit moc nebudu, protože vydám pozvánku. Nevím, kdy vyšlo tohle video, jestli vyšlo dneska, já když to točím, tak je sobota, tak jestli vyšlo v neděli nebo v pondělí, nevím, nějaký jeden z těchto dnů by to mělo vyjít. A můžete očekávat brzo tak do 2 do 3 dnů video, vydal bych ho možná tak ve středu nebo ve čtvrtek by mělo vyjít video. Jo, tady jsme v nějakým dobrým týmu. Doufám, že v dobrým, ne, dobrý, už jsme v tom druhým. A tam budu teda mluvit o tom, kdy v tom videu, co vydám, budu mluvit o tom, kdy to bude, jak to bude vypadat, kde si mě máte přidat, aby jsme se spolu domluvili. Budeme se normálně domluvat přes Skype, přes zprávy, nebudeme si volat, budeme to jenom přes zprávy. A samozřejmě důležitý je, abyste si mě přidali do přátel, takže to klidně můžete už udělat i teď, pokud budete chtít si se mnou zahrát ve Warface. Budu to i natáčet, bude z toho normálně let's play, tak si mě musíte přidat do přátel, tady máte moje jméno, takhle si mě najděte, tak jak to tady je napsaný a já vám to přijmu, přijímám všechny žádosti, takže to. Ale hlavní důležitý je, abyste očekávali to video, který vyjde, říkám, do 2 do 3 dnů, vyjde ve středu nebo ve čtvrtek, kde teda budu říkat nějaký ty důležitý věci, co všechno musíte, kde bejt, aby jsme společně mohli zahrát. Uvidím, kolik se nás sejde, jestli nás bude 5. Jestli nás bude 10, nebo jestli budeme 2. Opravdu nevím, kolik se nás sežene. A jak říkám, naplánoval bych to na tu sobotu, jakoby ke konci až těch prázdnin, protože říkám, nevím, jak kdo to má. A dal bych to až na tu sobotu, takže dáme to v sobotu někde, já nevím, ve 4 nebo v 5 hodin. To tak jsou všichni už po obědě a mají, myslím si, všichni jako čas. Tak, tady jako slyším nějaký zvuky. Čekám, jako jestli mě to třeba nedá už do té hry, jako abych se docela zahrál. Tak, čekám asi ho ještě na nějaký lidi, jo, tady ještě nějaká brzda. Ona začíná asi nová mapa, to je jenom dobře, ok. Tak jo, takže musíme dát 150 kg, klasika Team Deathmatch. Tak uvidíme, jak nám to půjde, no. Čím se klouže, F-kem, jo. To je zase po dlouhý době, co tady hraju versus, já většinou hraju to kopko. Tu, už jsem to mám hodil do té střechy a hodil jsem to dosti na hovno, tak to je jedno. Ok, jdeme. Já se budu muset vzpomenout tady na tu mapu, jak to pořádně vypadá, to já už si to jako nepamatuju vůbec. Tak, jdeme. Otevřete někdo ty dveře. Dobrý, jeden kill. Tam někdo je, ne? Ne, a já myslím, že tam někdo je. A já to mám strašně nahlas, neslyším sám sebe. Takže to nechci. Tak. Dobrý, dali jsme si jeden kill, to je základ. Aspoň něco jsme udělali, ale... Dobrý, hrám proti takovým těm žlutým, že jo, to je taky důležitý vědět, abych tady nestřel po svých, když on jim to nic neudělá, ale... Dobrý, nic, můžeme jít. Já radši vždycky chodím tou druhou stranou, tady ta strana se mi nelíbí. Tak budeme chodit už tou druhou stranou.
Počkej, tam byl někdo. Ale už asi... Zmrde, pacan. Dobrý, jeden zabitej a tvoje, tam jich je zatím, tam ještě za tím autem byl ještě jeden, že jo? Jo, byl tam ještě jeden, tvoje, tady jich je na té straně, ne, ale já jdu na druhou stranu, zkusíme to na druhé straně. Tam mi to, tam tady tu stranu si jako mám radši, tady to je jako víc, za to se schovat a tak. Tam ta garáž je taková úplně na prd, tam člověk vběhne a prostě nemá šanci se někam schovat. Ale to nevyskočím, tvoje, to jsem to za vojáka. Tak. Otevřem si, ne? Hodíme tam granát. Uvidíme, jestli to něco udělá. O, dobrý. Vylákalo, sice ten granát nic neudělal, ale vylákalo to někoho. To mi stačí. Tak to, jak tady mohl vyjít takhle z tý schovaný za popelnicí, what the fuck. Okej, no, nevadí. Tak, já doufám, že jste to všechno, co se tam toho týče, jakoby já tady o tom víc mluvit nebudu, o tom srazu, jakoby o tom, kde společně budeme hrát, já tady o tom jakoby nějak víc nebudu mluvit zase, abych tady nemluvil prostě těch, já nevím, jak dlouho budu tohle, 20 minut jenom o tom, kde se sejdeme, právě já jsem chtěl spíš tady jako upozornit na to, že vyjde nějaký video, na který byste se měli podívat, myslím, že to video poznáte už jenom podle miniatury, bude prostě podobná, jako má tady Warface. A tady mi zašlo jen o to, abyste tak nějak věděli a když tak už po případě si udělali čas na sobotu, okolo tý 5., 4. hodiny to udělám. Tak. Jsem zvědavý, kolik se nás sejde, budu to natáčet, takže jestli se nás, to samozřejmě potom taky záleží, co budeme hrát, pokud se nás sejde 3, 4, tak budeme hrát nějaký kopko, ale pokud se nás sejde 10, tak budeme hrát nějaký team deathmatch a nejspíš dáme normálně jakoby s takhle vlastní server, jakože budeme na vlastním serveru a budeme hrát proti sobě. Záleží, všechno záleží na tom, kolik se nám sejde, že jo. Tak, ale teďko tady budeme mluvit o to, teď se vrhneme do bitvy, protože moc se nám zatím nedaří. Skoro máme 3-4, to není dobrý. V Battlefieldu nám to šlo líp teda. Tak, dobrý, ten je dole. Cítni, dobrý, double kill a tady je sniper, okay, ale dali jsme si double kill, to jsou nějaký dobrý body, dokonce jsme i první v bodách. Dobrý, už máme skóre 5-5, takže už jsme na nule, zkusíme teda zase jít. Třeba ještě se do něho trefit, ty kráso, moje muška, jako zabili jsme ho, ale jako moje míření, jako, zatím ty týmy vypadají vyrovnaně, 28 ku 28, tak to je vyrovnaný, to je více než dosti vyrovnaný. A ty vole, a tady ten sniper už mě zabil dvakrát, jako tomu chci dát headku, ty vole, ale jako už jako dosti brutální, to mě tam jako teda štve. Vidíte, zase někoho zabil, ty vole. On tam je jako... Tak já doufám, že mě tentokrát nezabije, zkusím si to tam hlídat. A zkusit mu dát třeba nějakou headku. To bych udělal moc rád. Tak, zkusíme jít takhle sem. Cípni, ne, granát, ne. Moment, granát. Nic. Nevadí, přebiju si. Tak, dobrý, doufám, že sem nikdo nejde, dobrý. Tebe tady po mně zase střelil ten sniper, já nevím, kde je. A kde je někdo. Dobrý, zabitej. Cípni, já proběhnu nebo mě zabije ten sniper. Aha, a dobrý, jo, ok. Dobrý, mě když nezabije člověk, mě zabije tady ta mina. Dobrý, já jsem jako tam moc hledal toho snipera, no, on už, asi už ho někdo zabil, no. Koukám, furt je to vyrovnený, typa, tady jako zamrzí každý úmrtí, no. Musíme se snažit neumírat, protože tady tím fakt jakoby strašně týmu poškodím. Tady ta zbraň jako vůbec není na dálku, jo. Já tady nemám šanci vůbec jako střílet na dálku. Viděli jste to jenom, když jsem se snažil někoho zabít z 5 metrů a už to je pro mě problém trefit. Zkusíme prostě. Cítni. Dobrý.
přebiju si rychle. A někdo jde, slyším to. A granát. Shit. Jo, doprčit. Já, no, já jsem věděl, že nám odtud někdo přijde a nehlídal jsem si to. Nevadí, nevadí. No a teďkon docela jako nám utekli jako. My jsme červený, že jo? No, my jsme blacky. No a teďkon nám docela utekli jako. Špatný. Špatný, špatný. Já to chci vyhrát. Tak. Nic. Nic. Tady ta bomba je dobře daná. Hele, tam je. Cítni. Vole, vidíte to? Prostě tady s tou zbraní se nedá střílet na dálku vůbec. Ale vůbec ne. To tam skáče. Co dělám tady, proboha? Musím stát nějaká sniperka? Dobře, jdem tam, tyhle. No, už nám jako utekli, to už vedou dost killů. Sakra. Já už jsem si, že to je hlava a... Proč já tady střím? Ne, já prostě nemám s touhle zbraní šanci střená. Ona je dobrá na blízko, ale ne na dálku. Jako já si na to můžu dát tohle, ona méně kope, ale zase má menší damage, jo. Prostě má to pak menší damage. Zkusíme to, uvidíme. Ale podle mě to zase jakoby bude dávat menší damage a já s tím budu mít problémy. Ale dali jsme kill, dobrý. Zase je přesnější a to možná v něčem je taky dobrý. Tady, jo, teď rychle pryč. Kdo tady střílel? Shit. Já jsem zazvonil. Jakože what? Dobrý, vidím, že je trefuju. No jasně, a já přebíjím a jdu si tam stoupnout, místo toho, abych zůstal zalezlý za tou zdí. Jo, ne, helejte, já zkusím zase ten, protože na tohle, jakoby na to blízko je, nevím. Nevím, co si na tohle dá, ona tady ta zbraň není ideální, ale jako docela jsem si na ní zvyk, jo. Škoda, že tak moc kope, no. Tam někdo prošel. Shit. Sniper, sniper posranej, tam ten tam furt je a ten tam kempí dost často a já, víte co, já si to zase dám z druhé strany po dlouhé době. Oh, já jsem mu dal headku. Super. Tak to jsem nečekal. Tak já si počkám, až se mi pomalu dobije obrana, aspoň že ta se mi dobíjí. Přece jenom aspoň jakoby koupil jsem si tu vestu, která dobíjí aspoň tu obranu, když už si nemůžu koupit vestu, která dobíjí životy, teda jako jde to, ale to už je pak za trošku jiný peníze. Tak, já tady zůstanu schovaný. O, tady jsem se asi trošku prozradil, a jak dobrý. Tyhle, sakra. Tady jsem stál na fakt na blbým místě. A opravdu, jako držíme se furt v nějakým tom dostatečným odstupu. Ale teda jakože nevedeme, no hele, 5 kg nám chybí do nich. Zbývá 15 vteřin, aha, ok. Tak jo. Chcipni, chcipni. Shit, já jsem si chtěl ještě kill, zbývají 2 vteřiny. No nic no, tak je tady konec, já nevím jak dlouho ta bitva trvala, jestli 5 nebo 10 minut. Asi 10, že jo, asi 10 minut trvá, že jo. Já nevím, jak dlouho ta bitva trvá. Tak, dobrý. Já děkuju. Dobrý, tak, tady tu mapu... neznám. A já furt nevím, jestli do toho mám jít nebo ne, ale já si myslím, že ne. Já si myslím, že jsem řekl, že jo, ale ne. Já to tady ukončím. Já opravdu jsem chtěl natočit teďko nejenom fakt jako krátký let's play, já nevím kolik to bude mít to tak 10 minut, ani ne možná, nebo já nevím, bude to mít přes 10 minut. A já jsem si, že to stačí, jenom jsme se tak zastříleli, já jsem to chtěl jenom tak jako připomenout, že právě teda teďko za 2-3 dny vyjde nějaký video, kde vám řeknu všechny věci, kdy a v kolik hodin to bude, přesně to ještě upřesním všechno, kde si mě máte přidat třeba na Skypeu a tady ve hře.
Taky jakoby, kdy to přesně bude. Bude to teda v tu sobotu, to je teda jistý. No, ale já se vám teda pro tenhle krátký let's play rozloučím, takže pokud se vám líbilo, oni teda lajkem, popřejmě teda odběr, můžete to sdílet a budu se na vás těšit u toho dalšího videa, u té pozvánky a budu se na vás těšit na tom srazu. Tak jo, čau.